Tak, ahoj, ahoj, vítejte v Elitu. Tokrát se podíváme zpátky tady, nebo zpátky, tady jsem ještě nebyl, ale do systému, který je anarchistický zase. A na téhle planetě tak jsou dvě základny, jedna military, teda, ke které teď jdu namířím, pak jedna agriculture. A rád bych vyloučil obě dvě. Respektive jsou tam tři, ale jedna bude vypnutá, protože na ní jsou... Je tam konflikt zóna. Takže... Tak, brzdí... Glidem, no, je klasicky. Jsem to vzal nějak rychle, tak sorry. Tak, šup, šup. Tak ještě. Musíme jako od toho. Tak. A teď se tady otočíme a jdeme. Přistát. Tak. Gravitace 0,05 dokonce. Což je přesně to, co potřebujeme. FPS jsou úplně zmatený, úplně ty 40, 90, prostě lítá to jak divý. Doufám, že ty optimalizace nějaký udělají. Tvůrci. No. Tak, 20 km. Letíme docela mělkým úhlem, teď doufám, že nás to nevyhodí někde jako 10 km vedle. Takže třeba takhle to je ideál, ten... systém, tak to bude loles. Podívat, co tady mají. Mají tu Goliata. To je první věc, kterou nechci naštvat. Že ji vypneme. Tak. Žádný Mounties.
Takže první co uděláme, jdeme do komandu. Je to ta stanice, kde tady je ten... Ne. Jo, takhle vypadá ten komand. Každopádně tady máme trojkovýho týpka. Přestane koukat, tak. Bude scanning. On musí přestat koukat. Tak. Tak. Krásně rychle, teď jsme získali trojku. To. Nesmí nás ho skenit teďko, ne? Tak. Tak. We're in. Tak. Vypadá, že budeme muset vyčistit to, aby nás nenaskenovali. Aha. Taky trojkař. Jo. Jsem vás tady takhle projdu všechny. Co tu máme dál? Dvojkař, trojkař, ty krásno. Security. Sem potřebujeme tu trojku. Teda dvojku, aspoň. Co tu máme dál? Skřínky. No, tady vypneme toho. Tady pak vypneme ty. Toho Goliata. Tohle bude power, ne? Tak jde operations, a. Ah. Z druhé strany ten stejný, jo. Dobrý. Tak, to by máme na skenu. A zatím jsem tak, já se tady dobijeme energii. Tak. No. Tak. A tady přes tu dvojku bych se hrozně rád dostal potom. Protože... Tam vypnu ty... Alarms. Tady je dvojka. Mně stačí dvojka, takže bych vzal tam toho spíš. Ten úplně stačí. Tady jsou ty alarmy, že jo? Ale... Já to vyčistím. Počkám, až sem vleze. On tím, že vyleze, tak mi bude vřet ty dveře.
Čistící práce, tyjo. Teď mi tady začnou sekat vedle trávu. Really. Teď naskenujeme pěkně všechny. Protože bounties. Úžasný, zrovna teď začnou sekat trávu tady. Tak zpátky vezmu. Tak, teď jdeme tady vypnout ty alarmy a tohle. Teda alarmy jsou vypnuté, ale ty další systémy. Čekáme, až odejde. Já chci vypnout hlavně toho Goliata, že přitom toho prostě nedám ani náhodou. Šup, šup. Anti-personnel turrets disabled.
Já nevím, kde vypnul to. Myslím, že to souvisí s těmi. S těmi. Alarmy, no, že doufám, že ten Goliath na mě nepůjde teď, že to bych fakt nechtěl. To je fakt silný, no. Jsou nějaký, to jsou ty štíty, takže se hodí na zem, ale s tím nemám zkušenosti teda vůbec. Takže bych se to rád někdy naučil, no. Tak. Ale rychlostí brzo budu muset. Zpátky do lodi. Takže rychle si tam jenom. Já se můžu vybrat všechno, ok, jsem nějaký rychlej. Tak. Je nikdo. Ok, běžíme do vody. Všechno ignoruje. Všechny ty zbraně. Tak, což je to, co jsem chtěl, že on Goliath mě taky ignoruje. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, manager. Inventory. Tak. Granáty jsem stejně ji nepoužil zatím, takže to budu tak jako ignorovat. Tak, asety. Zboží. Data. Tak, jo. A jdeme pokračovat. Takže to byl command. Teď, co tu vlastně mají v téhle stanici, jo? To je jenom power command, to snad ne, ne? Je to military. A tamhle habitat, tam budou další věci. Jdeme pro to, šup šup. Uí. Lidi naskenou, že tady budou samý vojáci, ne? Or not? Jeden tenhle. No jo, ší. To stahovat můžu, jestli tady nebude něco, jo, úplně pohodně. Tak. Přijataženština. To zase zjeví určitě, je mi to jasný. Ne, dobře, tak třeba jindy. No, už do zpátky. Víme. Tak ne. Thank you.
na nějakou kávřím. To mě určitě neuklidí, ne? A zavřu to okno, moment. Člověk chce nahrávat, někde začnou křovinovat křoviny. No. Jenčtina. Už jde. Vrátím věci do toho. Do lodi. Bych vzal vozítko, ale... No, posled mi ho rozbili. Nebudu to riskovat, zbytečný. Jdeme do toho storage teda teď. Thank you.
on, come in. I'm warning you, stow that... Ah! Jsme u storage. Tak. Hello. Jaká je situace? Tady jedna... Storage tohle, co? Když na to tak koukám. Pořád jsem se nepodělal, co to je RDX, ano, vím. Vzadu ještě nějaká skřínka. Habitat, command, storage. Takže teď jdeme do power. A vezmeme si svůj oblíbený. Jsou tady dva, chápu to správně, no? Cestu pryč potom, protože... Hmm.
protože pak se mi to nechce řešit. Tak je to. Zajímavější už tady není. Tohle je fakt malinký settlement. A ten druhý, ten by měl být agriculture. Takže... podle mě spousta zajímavých věcí. Tak já to tady budu zatím sledovat z povzdálí. Kouřové efekty. Nejlepší by mlze rozsvítit. Tak. Mě zajímalo, jestli to nepodpořil nějaký třeba radioaktivní tu vodu nebo tak. A power regulátorů potřebuji 15, že jo? Takže takových stanic musím udělat 15, no, nebo mě se, kde to bude aktuální, no. Který nebych měl náhledy do videa. No? A tyhle stanice úžasný vykrádat v noci, protože pak je to fakt strašně působivý, jak je to tma. Vlastně jsem ten regulátor, že jo. Proč je to jenom takhle světlo? No nejmámi. Já si to všimnu, že venku jsem. Loď. Hlučku děsí toho těla. Můžeme vyrazit. Do té druhé stanice. Tohle to byl threat 1, takže ta byla jako... very easy. Ta druhá, tak ta je třet 3. Takže už bude taková jako... not so easy. Zajímavé, jestli do té lidi fakt jako vleze nakonec, nebo... si budou nekonečný kroky takhle. Tak. Nějaký nový zprávy. Oh, defenseless. Mostly defenseless in the mercenary. You can pledge yourself to one of the powers. What powers? Anyway. Tak, to bylo tuto. A teď je tady ten... jo, to je on. Myslím si. Jo. 352 km tam. No někde, tím směrem. OK. No, počkám, až ta loď bude. Až jí nebudu stoupat přímo jako letumák, jo? Ten bude úplně stejný, to znamená vypnout alarmy, všechno to postupně vyčistit, vzít si power regulator. Můžu
začíná být docela jasný, jak funguje ten herní systém. Sluníčko mě se trošku zemrvé. To uděláme takhle. Schováme to za loď. Tak. Jo, to jsem to až ještě daleko. Jdem kolmo vzhůru. Nebo kolmo, přímo vzhůru. My nejedeme kolmo, my jedeme normálově k ploše té planety, že jo? Normál je vektor, který právě od nějaký plošky říká, kudy je to kolmo. Tak, a nemůžu říct kolmo, že kolmo je jako čáře, že jo? Přímce, jak ploše. Ploše to normálově. Tak. Je zajímavý, že vezmu tu... OK, tohle je taky zajímavý. Scarlet Crate, OK. What happened? Musím pokračovat. Co se stane, jestli... To, ještě, že se mi to nestalo na té stanici, ale jako teď. No tak maximálně jsem udělal tu jednu. Třeba příště udělám tu druhou, jo, kdyby to nešlo. Loading game. Nějaký připojovací manévry to vymýšlí. Don't forget the Olympics, OK. Jen už jdem. Tak. To vypadá, že v tuto běhu máme pohé. A odpad. Třeba večer udělám další video a tam se podívám na tu druhou, nebudu to nějak jako komplikovat, že jo. Hele, jsem tu. Tak, dobře, jak se jmenovala ta věc? Výborně. Mission. Jo, to mi tady dostalo. Já bych o něco nepřišel. Dobrý. Tak. Původně k původní myšlence k tomu kolmu. Když pojedu k kolmu, v té plošce, to je asi jasný, že mám nějakou plošku. No, pojedu co nejrychleji vodní, že jo, což je takhle těch 90 stupňů pryč. Je úplně jedno, jak velkou tu plošku vezmu, jo? Když vezmu tu plošku velkou, tak samozřejmě budu ignorovat nějaký záhyby na té planetě a tak, ale prostě furt je to fuk. A tu plošku můžu udělat úplně malinkou, mikroskopicky malinkou, takže já můžu vlastně použít, jo, třeba jako nekonečně malý obdélníček nebo čtvereček, který má prostě výšku a dílku. Obdélník má výšku a dílku, čtverec je speciální verze obdélníku, jo? No, a pokud tak učiním, tak pořád můžu i k té nekonečně malé plošce najít právě ten normálový kolmý vektor, který mi řekne, kudy nejrychleji, jako, který je ten směr odjí. To přirozeně kůl, že to vůbec jde, jako jo, teď nesmím se zpátně přistát. Měl o ploškách a... Tak, 139, výška 80, takhle. Jdem, točíme to... Oni mají v tom kráteru, tam musí. Bidis kombi. Dobře. Bidis kombi. Nic mě zajímají tady tenhle ty bounties, jestli... A to jsou jako pozitivní bounties, to nejsou moje, na mě bounties, takže to by neměly vadit v rámci toho, když toho skenování, když mě budou skenovat. Každopádně příběh stejný jako předtím. Najdeme command center. Disablujeme alarmy, disablujeme všechny ty věci postupně a nejdřív alarmy, to je nejdůležitější, protože je potřeba divide and conquer. Jo, prostě dokud tam jsou ty alarmy, tak prostě nemám bezpečnou možnost nějak tam operovat, jo. Tady bude trošku větší gravitace.
ale jenom jakože trošičku. Co je zajímavé, byl tak v krateru mít kolem se všude ty kopce. To je někde v té jižní Africe, myslím jako Africká republice, ale jako na jihu Afriky, je ten největší a současně myslím i nejstarší kráter objevený, který je mnohem větší než ten Chicxulub, prostě ten, co je v Mexiku. Chicxulub, nejsem schopen tady ty majský slova vůbec číst. Ten dinosauří asteroid. No a ten v jižní Africe je mnohem větší a tím, že na povrchu, tak prostě eroze a tohle to způsobilo, že není moc poznat, kde je, ale potom právě pomocí nějakého mapování zjistili, kde je. A on to vypadá jako nějaké kopce prostě, jo, ale to nejsou vůbec kopce, to je fakt jako Brutus. Tak tamhle něco lítá. Jo, skimry. Dobře, dobře. Skimry jsou OK, skimry jsou OK, tak. Tady nic není. Tady taky ne. Hlavně je to hrozně velký světlo, protože má být tma. No, to je jedno. Podíváme se. Já si myslím, že jsem tady možná byl třeba v rámci nějaký mise, jo, ale nejsem jistý. Takže, co tu máme? Máme tady command center. Laboratory, hydrophonics. Habitat, production, processing, corridor, laboratory. A tohle je co? Fire, power plant. Aha. Jo, takže tady bude něco takového. No, asi vím, co to je za layout. To je takový ten, že to je jedna velká budova, kde je všechno za sebou. Akorát je až tam daleko. A nebudu brát desát víčko, protože by mi ho pak zničili. Kdyby náhodou něco. Tak. I když vezmu SRVčko, protože až to budu lutit, tak nebudu chodit až sem furt do kolečka. Prostě mi ho nesmí zničit, tak. Upsí. Přeskočil sedlo. Takže vezmeme SRVčko, dojdem sem, teda tam. A to bude dobrý, to bude dobrý. Takže SR. Jsou všechno. Lawless, že? Je přesně tak. No, dobrý. Tady to objedeme. Tady můžeme. Vstup je totiž tady. Tak. Dobrý. 31, to je krásný frame rate, ach jo. Může to vylepší. Tak. A potřebujeme jedničku. Takže. Pak mi půjčí svůj profil. Jo, že tam je to power, tam je všechno, že tam vlezu tu těma dveřma a vlastně půjdu jedný za druhým, jo. Taky někdo jde, jo. Centrisky má.
Třeba najdu někoho. Přes okýnko? Ne, zajímavý. Kdo by mi půjčil svůj profil? Ne, takhle je dobře. Ani tady. Okej, tak ne, no, dobře. Jedničkový Floyd tady. Co pak on je Floyd? A tenhle ten? Cestu. A budu věřit, že se neotočí. Okay. Já jsem čistý. Doufám. I know. Řešit zatím očištění, když tam je dvojka. V momentě to někoho potkáme, tak to můžeme řešit. A to jsou všude dvojky, že? Dobře, no. Tak já pevně doufám. Nothing, just going through. Já budu se si někam, jsem hrozně moc dávat pozor teď na to, abych nevlez někam, kam nespěl, jo? To je ten velký systém, kde se vždycky ztratím. Já vůbec nevím. Já si budu muset půjčit ten jeho profil. Why are you so close? To vypadá bezpečně, to bude to bezpečný, ne? What? Jednička. Já se budu muset pojít do terminálu, do nějakého terminálu. Myslím, že jednička mi nestačí, budu potřebovat dvojku aspoň. Já se půjčím profil toho týpka tady, toho dole, co je. Jednička mi nestačí. A abych mohl tak nějak jako volně, že ta trojka je fakt jenom pro ty nejvyšší věci, že jo? Trojka, jo, dobrý. Musím se zorientovat, odkud jsem přišel. Takže jsem přišel odsud. A tady byly dveře dvojkový cuk. No. Budu se naskenovat tohle, ne? Kde je? Mhm.
No, se tě jenom skenuju. Zastav chvilku. No, ty já někde vezmu dvojku. Minul like, tak jo, tohle je jednička, že jo? A nebo... Prostě budu muset použít old school. Frame rate je docela šílený teda. Teda. Ano, i když dveře. Tak budu chodit ven. Bych to nemusel rozbíjet ani tady. Jenom jdeme toho týpka, ten co chodil tu tady. Tak, tohle je ten můj zamčený ten, takže dobrý. A teď počkám, až on si. Sorry. Furt nějaký žvásty bude mít někdo na mě. I'm just going through. Terminál. Tady mám dva terminály, jeden nevidím, já jsem slepý. Okay, tak se podíváme na ten terminál. Tak, myslím, že dvojka by mi měla stačit k tomu. Abych si v tom facility mohl odevřít... To jsou prostě habitáty. On to bude v tom power plant, to co? To bude s tím spojený. Takže si aspoň dáme do toho, kde vlastně je. Power plant je 70 metrů tu tím směrem. Že máme ty mapy. Budeme muset vylézt sem. Se jako musí projít s tou stanicí sem. Jo. No, tak tohle bude masakr. Takže já budu muset projít tou...
Jenom projít. Tak. Ty vody budu čistit. Tam bude power, že jo, tím směrem. Hold on, Commander. Results are clear. Keep it that way. Okay. Dobré, přešel tu trojku. No. Ne. Já teď koukám, tak teď sem fakt nepůjdu. Teď koukám, nevím kam, to nevidím. Třeba byl zase tamhle, to bylo dobrý. So whatever I want, you know. Yeah, yeah. Come on, let's go on top. Ty prosím tě, otoč se, jdi pryč, nemůže sem, ty vole. Skrmí si mě. Potřeba by tady, to je přesně ono. To, co bych potřeboval. Kdyby na mě čučí tenhle. Výborně, výborně, Mark. Šup. Já nebudu na moc. A jsme tu, yes. Tak. Nepochybuji, že se sem dá dostat i nějakou méně brutální cestou. A já potřebuji k tomu terminálu. Přesně k tuto. Good to see someone new. What? Authorization scans a settlement alarms. Obojí vypneme. Tohle taky vypneme. Teď máme Yes. Jdu se dobít. Naprosto regulární dobíjačka. Tak.
tu někdo? Se mi nechce vědět, že by tu někdo nebyl. Celý pročistíme. Ne. Ne. Teď se podíváme tady na to foyer. Co tady vlastně mají, jo? Kam to vede hlavně? Zpátky do té laborky, ona má několik dveří, že jo, jsme říkali. Jo, tady je ten, tam bude stát ten voják. Já to toho jsem naskenoval asi. Teď tady bude čumě ten voják zrovna. Fuh. No tak mezi tím uděláme tohle. Až přestane. Půjde tu ten, sem. No, to nechci úplně pálit tou brokárnou jen tak. Není úplně mým záměrem zatím jako tady dělat takyhle věci. Kapacita. Teď spíš dělám něco jiného, teď spíš čistím. Cleaning the house. Yeah.
tam, ale to je celý problém. What are you up to? What are you up to? I am not up to anything. Co zrovna, takže myslím, že se nemusím dobíjet. Co potom tady máme? Tady jsem dopnul jednu skřínku. Tak. Výborně, výborně. Tak, pokračujeme, pokračujeme. Tak, teď vystoupíme ven. A já doufám, že... Dělá co tady? No jen tak, jako si jde. Killback. A rychle naházíme předměty do vozítka. Byl v těch pořádně neprozkoumal ani ty jak se tomu říká výzkumní věci, jestli tady nejsou nějaký konzole toho výzkum. Čekat, tu tady, ne tu tady, teď půjdu tady, tu ty. Toho je hrozně zmatenej, takže tady je power a já chci tam spíš jdu předu tam, kde jsou ty další laborky, takže spíš sem tak. Další zapy. On jde. Overload complete.
Hej. Tak to bylo ideální. Co třeba nebyl taky nějaký. Co musí být dobít tohle? Chci zjistit kam? Dopříklad nevěřím si vezmu ten, že jo? Energy pack, ale... Zvenku všechno. Máme něco uvnitř. Už někde tady, ne? Ah! Džus. Nevím ty skřínky. Tady jsem ještě nebyl. Jsem byl předtím, což bylo přesně na druhé straně. Tak. Tak, máme tady toho věce uvnitř, kterým jsem se vyskoumat, jak chodí. Teď jde zrovna k nám, odevře se ty dveře, no jasně. Tak, je to taková rozcestní. Ty laborky dojdu, to budu mít plný inventáře zase. A to nevadí. Zatím tím mezi nimi čistíme. Nikdo není. Medical věci jsou vybraný, jestli je to záměr. Teď koukám kam. To je takový to místo, jo, tam je na začátek. Tady je pak power, jo. Dobrý, nechám to tady otvírat zatím. Když jsem tady, tak si vrátím tohle, podíváme, jestli něco nejde. OK. Tak. Tady jsou data. Ha. Jsem úplně přehlíd. Něco zajímavého ne. Dobře, jako jo, ale ne. Tak, aspoň se trošku můžu protáhnout. Těším, až to zoptimalizuju, až tady nebudu mít 33, ale třeba 80, že jo, v pohodě těch jiných. No, fakt jako záleží na typu toho settlementu, v některých těch settlementech mám krásný frame rate. Co je tady? Další data. O, tam někdo je, tak to nebudu.
Respektive, já se dostaneme sem. Skanuju si tu paní. Aby věděl, kde je. Tak, mezi tím se nemůžeme dále odevřít. Čup. 25. Can I help you? No. Nejsou, tady nic není. Ty jo, člověk sem jde s takovou dupu. Kdyby mohl něco najít. Ono ne. Okay. Fakt, tu nic není. Nějaký krám, jaká postel pohlázeň. Jsme na 30%. Tohle je pěkný, tohle je pěkné, tohle je pěkné. Dobře, něco jsme to našli, dobře, beru zpět, tak. No a teď vylezu ven, už se tu vezmu venkem. Musím se dotrejsovat zpátky k tomu SRVčku, který je tam. Aha, takže tady je ten bajon. Ejo. No. Sednu do vozítka. Jo, ještě power regulátor, takže sednu do vozítka a jdu zpátky. A vezmem si power regulátor, vidíš to. A to bych úplně zapomněl. Tak. Ještě 107 vteřin budeme tady čekat. Poslouchajte chrastí Wi-Fi. Ale... čučím na to. Jsem slepý, nevidím to. Nevidím. Musím ho dávno otvírat. Tohle se otvírá podobně rychle jako ten power regulator, takže... přemýšlím, jestli se vůbec chce čekat tady všechno. Nicméně, teď to můžu necháme vyvíjat. Protože to se bude odevírat samo a protože tu není nikdo, kdo by to zavřel, tak... to mi to vyřešený. Já si tady jenom počkám, až se mi dostáhnou ta data. A... pak skočím do vozítka. Vrátím se sem, tohle, co se mi mezi tím odevře, si vezmu. Disengageujeme power regulator. A vezmeme si ho. Bude hotovo, tahle stanice. 38, už to finišuje. Dobrý. Skřínka nebo ne, tamhle to. O, skřínka, co ještě taky vidíme. 25, no už jsme skoro tam. Bude dřív tohle nebo tamto? Určitě tohle. Tak. No možná to mohu jít veřejně, kdybych si toho všiml. Na počátku, jo. Budeme to
Jup. 4, 3, 2, 1. Ups. Tak, a už mám plno, takže si nic nevezmu. Tak. Ještě se podíváme, jestli není něco tady. To jsou taky assets. Věci, které už mám postěpil. OK, takže zpátky do vozítka. Vozítko je tam. Věcí, který si nemůžu vzít, protože už mám plno. Když mu to furt je. Spíš od tamtud někdo, že? Tam granát. Plno. Skoro plno. Plno dát. Tak, jdeme zpátky. Takže tady byla jedna bedna. Super, vždycky zmáčnu shift, jakože vyskočím ve sprintu, ale protože už sprintuju předtím. Tím přestanu sprintovat a pak celou dobu letím. Tak. Tady vezmu ty nešťastný skřínky. Takže skřínky. Jedna skřínka. Tak, možná už se mi odevřela ta věc. Ona mě prázdná, dobře. Dobře, dobře. A zpátky do power. To bylo skřínka. Možná bych mohl udělat jednu věc. Teda určitě. To sice musí otevřít cestu zpátky, protože jinak bude spoustu dveří. Kdybych měl otevřenou tu cestu. Tady.
si to odevřeme. Tady si to odevřeme. Tady si to odevřeme. A tady si to odevřeme. Tak. A? Mně se to... Jo, zase to ještě pak dopiju. V pohodě. Tady je skřínka. Tak, teď si zajdeme nahoru to nabít. Nebo nahoru musím, že to jsem kajem. Chtěl jsem nahoře, ty skřínky jsem taky nevybrakoval, nevím jestli. Jenom jsem se tam podíval. Vlastně. Amo. No a teď je to jenom o tom, že se to povypíná. Ale to tam obsažená, že jo, ano. Nic tady není. A to už jsem nic nezapomněl. Tak, kolik zbývá? Jsme zhruba v polovině. Teď nezbývá nic jiného než... se protáhnout. Jo. 60 vteřin. Ty jo, 17 FPS. Vzpomínám na 286, když jsem hrál Duma. Šlo v tom nastavit. Tak furt ladím to nastavení, takže... Shadow quality high, FXAA. Blur bych vypnul, třeba oni stejně jdou proti sobě, že jo? To je to ambient inclusion off. Zkusím, co se stane, jestli se to nějak jako... Power center shut down in 10 seconds. Zlepšilo se to. To je na střeše nebo tady? Jsem se vedřel jenom jednu jedinou přístupovou cestu, to znamená, že... Teoreticky nikdo jiný by k tomu neměl mít přístup. Tak.
environment. Někdo? Něco? Ne? Jsi dobrý. A nepotřebuji zabíjet, že všechny. No, prostě já sednu a jedu, že? No zdar. Cestu, kudy to jedu? Koukám. Koukáme za to, kterou věc. No, jistě, ještě dostaneme smyk. Pohoda. Můžeme vyrazit. Tak snad to bylo všechno v pohodě. Můžeme letět. Jupi. Tak. Každopádně tohle už je fajn, tak díky za pozornost a zase třeba někdy příště. Čau!